Mr. P, Max, El Primo, Tara, Bibi a... No to si děláš, prde. Ok guys, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme video o 16 free megaboxech. Doufám teda o 16, protože já jsem tady ráno už otvíral na hlavním účtu, takže opět je o jeden míň. Tohle video točím v neděli 26.12. Jedu teďka na týden pryč a tohle video vám tím pádem pravděpodobně vychází v novém roce. Nicméně pod dnešním videem, co jsem vydával ráno, mi pár z vás psal, že mám padla třeba Ember, mám potom, že Crow, někomu Mac. Tak věřím, že na Vánoce budou zvýšený šance a dneska to bude zase pěkně úspěšný. Jinak jak na to koukám, tak tak bych měl odehrát Club League, když teďka jedu pryč, abych trošku pomohl klubu. Doufám, že to beze mě dají, protože chtěl bych, aby klub jel co nejvíc to jde. A za třetí místo nevím, o kolik se posunem. Takže to určitě ještě odehraju dneska. Nicméně jdeme na můj druhý účet. Nebylo, už jsem to říkal jakoby v tom minulém videu, ale jakoby dneska to je první účet videa, ale jakoby je to druhý. Jo, jinak vyhrál jsem tady Grom Challenge zase Grow, jo. By the way, za chvíli půjdem na sekřinu, že tam se k něčemu dostane, možná za chvíli. Crow tady byl v shopu, škoda, že se neprobugl až u toho Megavoxu, to by tam byl Crow, pak probably. To by bylo hodně cool. Kdy padla legenda dneska, tak to bude mega OP, jakože hodně. Jdeme na to, pome pětka. Takže tady nic, ok, jdeme na další účet. Já nevím, proč já fakt věřím v to, že by dneska mohla legenda, protože fakt, já mám pocit, že loni to tak nějak bylo, že, nebo minimálně to tak hodně přišlo, že jsou zvýšený šance na legendu. A těžko říct, jestli to tak bylo, ale určitě to tak přišlo. Free token, doublery, ok. A teď ten megabox. Šestka, ok, ještě než to odkliknem. Na příštím účtě, když já nevím, jestli Segra nemá Crow a nahodou to je jedno. Každopádně, jestli je v shopu ten Crow, tak zkusíme to udělat jednou, jak jsme to dělali s někým. Zkusíme to co nejrychleji odkliknout a rychle dát megabox, aby se nám třeba probugl do toho boxu. Jdem na to. Mr. P, Max, El Primo, Tara, Bibi a... No to si děláš, prde. tohle asi víte, že je účet, kdy jsme otvírali 0 až 14 500 odměn, jakoby v Trophy Roadu. A asi víte taky, že já jsem na tomto účtu neudělal skoro nic. Takže já tento screen okamžitě pošlu, nebo okamžitě po dotočení videa pošlu tomu použákovi, který tady hrál nejvíc. To se posral. já jsem popravdě před začátkem videa, nebo jako napadlo mě to, jo. Já jsem nepředpokládal, jakoby nebyl jsem si jistý, že ta legenda padne, ale tušení jsem měl, že padnou dvě. Tak uvidíme, jestli se mi to vyplní. Kdyby jo, tak super, kdyby víc, tak je to mega, jo, protože já si myslím, že to není náhoda, že nám dneska padla legenda a mě do komentářů lidi psali, že jim taky padly legendy. Já si fakt myslím, že jsou zvýšený šance. A kdyby jsme ty legendy dostali ještě třeba 2-3, třeba toho Crowa, protože by se nám povedlo to, co chci udělat, tak by to bylo mega. Jdem na ten Segřin účet. A co já jsem vám chtěl říct, je to, že Segra dlouho nehrála Bravko, vrátila se k němu a tak trochu se jí nešlo připojit na tento účet. Pak nějak dávala Supercell ID, jako ten svůj e-mail, na ten nový účet a na tento už se nemůže připojit. A jo, Crowa má hned na profilovce, takže tady to ani nemusíme zkoušet. Nicméně je smutné, že tady Segra už asi nikdy nebude hrát, což je velká škoda těch gemů, co si budem. Je to velká škoda. Nicméně piny a všechno jí tady asi unlocknout můžem. Poprvé mě to mrzí, ok, ale co se dá dělat, no. Já fakt doufám, že nám padne ještě jedna legenda, protože to by bylo crazy. Pro vás vlastně asi někdy na nový rok, nevím, kdy přesně to vyjde. Je klidně reálný, že tohle vyjde 1.1., že tímto videem otevřu rok 2022, což jakoby uvažuju dosti o tom, že jakoby já nevím, jestli to stihnu sestříhat, ale já jsem to chtěl udělat tak, aby vyšlo poslední free gift video, pak silvestrovský speciál a pak by tady byl hned nový rok, jo. Že jako původně jsem to tak nechtěl a řekl jsem si, že to tak klidně udělám. Nevím, jestli to stihnu, ale pokud bych tohle stihl dneska zeditovat, tak bych tohle vydal 1.1. a otevřeli bychom nový rok legendou a třeba by to přineslo štěstí. Seriously bych to zkusil. Ok, jdeme na to. Šestka a já vidím další legendu. Tohle se Segřin účet.
A nebo už to je jiný. Mám pocit, že Segrin. OK, jdeme na to. Boom, gadget. Tak nevadí. Ono samozřejmě mi nebude vadit, když nepadne další legenda, ale bylo by to moc pěkný. Aspoň mytiku bych chtěl dneska. Legenda na Neverlose účtu by byla úžasná. Power 1 účet teďka. Ten Crow se nám tu zobrazil bohužel moc rychle a nestihl jsem udělat nic a zároveň jsem na to zapomněl, takže možná i proto, jo. Aha, tady máme jenom gemy, tak to asi nic. Jsou tu nějaké oferky za gemy třeba? Nejsou, protože samozřejmě tohle je účet, na kterém už jsem dlouho nehrál a nevím, jak bych se musel dokopat k tomu, abych tady hrát začal. Takže nevím, ale není tady nic za gemy, kromě pavru, a to asi úplně nechci. Zakryjeme číselko, 337 coinů, to je celkem dost. Poco, Shelly, Nita, Riko, Penny a teď by něco mělo být. Nic, a tak tam nic není. OK, tak zakrývat číslo už asi radši nebudem, protože to teď nepřineslo štěstí. Jdeme na první účet s 0 trofy a minule nám padl na Cheboy účtu ten Spike, že jo, takže já to tady neupgradoval vůbec, proč? Já vždycky, když začnu upgradovat něco fakt hodně, tak se leknu, že to je Power 1 účet, ale na Power 1 účtu jsme byli teď a tady už hlavně po upgradění brouleři jsou, takže tohle určitě Power 1 účet není. To byl fail, kdyby jo, ale jsem si víc než jistý, že ne. Tady máme Surge a Bell dokonce. Je strašně hustý, jak tady máme tolik coinů z těch všech megaboxů už. Jdeme na to, tady mám pocit, že se ten Crow ani nezobrazil. Pin, druhý pin, třetí pin. Nejsou tu freeboxy prostě. Je schválně se podívám, jestli jsou nějaký větší šance teďka, nejsou. To se jenom zobrazuje, určitě jsou větší. Jdeme na to, zakrývat to nebudem, je tady pětka, nic se neděje. Tento účet se jmenuje Omega Crow a první, co udělám, pokusím se rychle jít do shopu a otevřít ten megabox. Rychle. Já jsem myslel, že se to tu probugne, protože se mi to trošku laglo. A tak asi ne. Ale šestka tam je, takže šance na toho Crowa tam seriously je. Pome. Věřím tomu, je tam, já co udělám, protože on to je většinou fail na to, jo. Tady měl by být brawler snad. Já jsem to už jednou dělal na druhém účtu a minule jsem vám to i říkal, myslím nakonec padla Penny. Zakryju vám většinu obrazovky a uvidíme jenom raritu. Já jsem i stlumil zvuky, takže neuslyšíme hudbu, aby to bylo takový lepší. Jdeme na to, točící se brawler. Mythika, Mortis, prosím, 3-2-1. Jean, OK, Jean nám padl po druhé, padl nám i na Neverlose účtu, každopádně je to úžasný a máme tady další dobrou raritu, možná škoda, nebo jakoby, bylo to překvapko, jo, to, jako já jsem tam sice chtěl žlutou, ale to nevadí. A co se týče třeba dropu nebo toho napětí, tak mi to přijde lepší, že tam se hned roztočí ten Jean, OK. Každopádně, já moc věřím v to, že tohle nebyl poslední dobrý box dnešního videa. Říkal jsem vám, chci aspoň jednu mytiku ještě dneska a tím to rozhodně nekončí. Pokud bych si mohl vybrat, tak klidně ještě dvě mytiky a dvě legendy. Na Omega Crow jsme měli štěstí, teďka jdeme na účet Omega Leon a otázka, jestli třeba to štěstí nebudeme mít tady. Tady už se nám taky nezobrazujou bohužel tyto, nicméně jdeme na ten megabox. Další šestka, já jsem spokojený. Víte, co by tohle bylo za krásný video, kdyby dneska padlo tolik věcí a nepadla jediná rérka a superérka? Protože epiky už beru jako dobrý v této sérii, OK? Takže pokud by dneska, když o tom přemýšlím, zrovna tohle jsou účty, které mám fakt dlouho a je dost možné, že tady ani nechybí už žádné superérky. Ale zase tady jsou účty, kde může padnout gadget už. Že už jsou fakt celkem dlouho. Jdeme na to, boom, Penny. OK, účet bez superérek to dneska nebude, co se dá dělat. Účet se jmenuje Mortis Hype a když jsou ty Vánoce, co kdyby padl ten Mortis? Já si myslím, že by to bylo naprosto krásný a myslím si, že bych se jako nezlobil a věřím, že ono záleží, jaký jste typ vy, jo, protože pokud jste takový typ, že jste rádi, že mi něco padne a máte na co koukat, máte z toho nějaký požitky, tak samozřejmě v to určitě doufáte i vy. Pokud se ale ten typ, který když mi padne hodně dobrých věcí v jednom videu, tak mi závidí, tak mi asi spíš přejete, aby z tohoto boxu padla rérka, která ani není možná, aby padla.
Nicméně na tomto účtu není fakt skoro nic, mám takové tušení, že padne super rérka. Ale kdyby ne, tak by to bylo fajn. Tady mám dokonce 8 trofy, lolec. Nevím ani proč. Lol. Už si to nepamatuju ani. OK, jdeme na tento účet. Pětka. Jak je to možné? Já jsem takový smolař. To je hrozný, kámo. Já fakt nemám absolutně štěstí na ty Vánoce. Doslova mi padla dneska jedna superka, jedna mytika a jedna legenda. Nic víc, kámo. Doufám, že tento účet to jakoby spraví, když už tu jednu legendu máme. Kdyby jsme dostali druhou, bylo by to hodně OP, kámo. Řekl bych, že až moc. Freebox. Nic, OK. Já se chci na šance, jak malí tu jsou. Jako až tak jakoby tragický jsou. Ale čekal jsem to horší zcela upřímně. Je strašná otrava vybírat ty piny vždycky, ale já si je seriously chci vybrat, protože nevím, kdybych se někdy rozhodl z těchto účtů udělat nějaký jiný účet, víš co, nějaký, jak mám teďka Neverlose účet. Já nemusím zakládat nový teoreticky. Jak líně z tady toho účtu si můžu udělat nový Neverlose účet a měl bych tady Spike'a. Prostě co by ne? To mi došlo seriously teďka, já si nemusím zakládat nový účet, když budu chtít nějakou novou sérii, nějaký nový účet. A hlavně ty účty nějak využiju i jinak než pro jedno video. OK, jdeme na Megabox 5. Věřil jsem v 6, poprvé jsem si myslel, že tu bude 6. Neklaplo to. Opět nic, fakt to je strašný. Jdeme na účet Meme Man, já jsem měl fakt skvělý nápady v té době. Příští účet, co založím, mám v plánu pojmenovat Tomar 753, jo, to už je velmi kreativní. Ale tady jsem měl fakt strašný nápady jako na ty jména. Příští účet je Neverlose účet, tak pokud bych si mohl vybrat, tak tady by mohla být 5. Nebo jakoby samozřejmě ideálně, aby s obou třeba padla legenda, jo, ale pokud by jsem si mohl vybrat, tak tady ať nepadne nic a na tom příštím na Neverlose účtu, aby padla legenda. Jo, takhle by to bylo klidně úžasný. A to nic nemění na tom, že toho Brawlera jednoznačně chci a mám ho mít, pokud to nebude gadget teda, protože já nepamatuju si seriously účty, na kterých něco padnout může a na kterých ne, protože se na to před tím Megaboxem nedívám, takže je možné, že tam bude gadget, ale moc věřím tomu, že ne. Počkej, teoreticky, pokud by padlo teďka 5 superek za ty pavry, tak tam nic není. Daryl, počkej, Barley, OK, El Primo, Penny. Mám takové tušení, že Ricka mám a kdo byl ten poslední, co chybí, Jackie. Netuším, jdeme na to. Ne, je to ta Jackie. Nevadí, v chillu, nevadí. Zrovna Lucky jsme neměli, takže teďka na tom Neverlose účtu já zcela upřímně uvažuji nad jednou věcí, ale nevím, jestli ji chci udělat. Protože, jestli jsou fakt zvýšený šance, já bych tohle rád otevřel. Ale dosti jsem uvažoval už před pár účty, mě to tak napadlo v hlavě, že bych vám otevřel tento Megabox, šel na další účet a až v příštím videu z Neverlose účtu bych vám ukázal, jestli mi z tady těchto boxů teďka něco padlo. Seriously nad tím uvažuju. To bude ale strašná reklama na Neverlose účet, jestli vám tady dám, že něco bliká. Jo, kámo, já vám to vystřihnu. Já budu strašná svině, já se omlouvám, ale tohle, já potřebuju content, kámo. A jestli mi něco padne, což pevně věřím, že ano, tak vy pak budete mít motivaci kouknout se na další díl z této série. Jdeme na Megabox. Je tady 5, ale v tom příštím. 5 nebude. OK, takže tady nic, rovnou upgradeneme Poka. A já vám teďka třeba jenom ukážu, jestli tam něco blikalo, nebo co se stalo. 6, jo! Jak bych vám to řekl, nebylo to špatný, to co padlo, jo? Nebyla to nějaká superérka, nebo nějaká takováhle blbost. Mohlo to být lepší, OK, ale jako já jsem happy, nijak mě to netrápí. Už by to chtělo, ale další legendu. Jako ona sice teďka padla i na Neverlose účtu, ale chtělo by to další. Jdeme na to, pome, 6, boom, Pemka, OK, good, very good weather today, nice, a 14 token doublerů. Poslední 4 účty a už bych řekl, že to je jeden z nejúspěšnějších openingů ever na tom, z této série. To nic nemění na tom, že pokud padne ještě jedna legenda nebo mytika, tak už je jednoznačně nejlepší, protože nevím, co nám padlo ještě v tom videu se Spikem, protože video po Spikeu nám padly Tara, Jean, Bibi a možná nějaká chromatika, ne, asi nic víc už. Ale nevím, co nám padlo v tom videu o Spikeovi, je možné, že už tohle je teďka nejúspěšnější, protože já poprvé si nemyslím, že nám tam padla ještě nějaká mytika k tomu Spikeovi třeba. Ještě Freebox. Co mám dát první? Já dám první Megabox. Ne, já teďka uvažuju, jak jsem to dělal minule s tím Spikem. Já jsem to chtěl udělat stejně, ale já nevím, co jsem dělal. Já mám pocit, že první Megabox, pak Brawlbox. Dobré, dáme to tak, nebudeme to zdržovat. 6. Dámy a páni, vyšla taktika. A je tam nový Brawler. Že mám pocit, pokud to nedělám přesně naopak, že když nám padl ten Spike na Chechebuai účtu, tak jsme otevřeli první Megabox, tam byla legenda a pak až Brawlbox. Pokud to nebylo, že
Brawlboxu nic. A já mám pocit, že ne, že účet předtím jsme to udělali takhle. Jdeme na to, guys. 3, 2, 1, Jackie. A mohlo to být lepší, teda jako určitě to mohlo být lepší. A pořád tady je šance z toho Brawlboxu vlastně. Pozor, pozor, nic. A nebo teoreticky, pokud to nevyjde a já to nestihnu zeditovat tohle video, tak bych to tak či tak mohl vymyslet tak, aby tohle video bylo první video v tomto roce. Protože já se vrátím druhého a tím pádem, když to druhého vydám, nebo třetího třeba, tak by to pořád mohlo být první video v tomto roce. A je mě strašně zlý dávat vám tady premiéru na free megaboxy, kde vám dám vyloženě do názvu, že padla legenda. Premiéru až za týden, to bude ode mě strašně zlý, ale že jako možná by bylo lepší, kdybych to nestihl, seriously. Počkej, taktika se opakuje. První megabox a teďka tam je pětka, tak teď toho Brawlboxu, pome z Brawlboxu, bum, nic, jako tohle už nejsou moc dobrý účty, to je true, ale i tak bych si tu legendu přál, jako dvakrát lepší dostat legendu na účtě, kde pořád může padnout El Primo. Jdeme na to, kámo, jdeme na to, ještě ty piny po baru, těch 18 megaboxů by byl zajímavý content, ale mně se to asi kupovat nechce, no to stejně dneska končí a jako zcela upřímně, otevřít 18 megaboxů na jednom z těchto účtů, na Never Lose účtu, nebo na nějakém úplně novým účtu by bylo zajímavý, ale já asi jakože nechci, a možná to je chyba, teďka to uděláme naopak, ok, teda ne, že by to byla chyba, jo, ale můžu přijít o dost zajímavý content, a mně se nechce přetáčet milion videí, protože to fakt nemám rád, ok. Jak když někdo mi posílal openingy fanoušku, tak to mě strašně štvalo, když jsem to vydal až po tom, co je jiná season. Rád bych neměl moc přetočených videí do nového roka, ok. Co pak tam máme 4, děláš si prdel, tohle je joke. Tohle je joke, kámo, what the fuck. Napište do komentářů, sdílej mě legendě. Jo, hashtag sdílej mě legendě. Protože já si myslím, že když to teďka napíšete, tak by, dámy a pánové, mohla padnout legenda. Vykašlem se na piny tentokrát. Co pak máme tady free box. Tady ještě ta legenda nebude, ano správně, já jsem to věděl, já jsem totiž cestovatel v čase. Teďka, tady dámy a pánové, padne legenda. Guys, já vám tu dám černou obrazovku, já budu mít zavřený oči. A nebo já uvažu, máme otevřít? Otevřuje. Tyřka, do prdě. Nicméně, já jsem moc rád, že tohle video jste dokoukali do konce, pokud tak dejte like, protože pokud dáte like a přidáte k němu odběr, tak vám v příští megaboxu padne legenda. Sdílejte tohle video babičce nebo svým kamarádům, já s vám loučím a u dalšího videa čus.